stačí. Helejte se jako ukázka. Perfektní? Stačí, jo. A teď, kdybyste nám to sjeli bez hudby, jo? Ano, samozřejmě, prosím. No jistě. Pardon. Jsem asi špatně rozuměl, že? Jak? No, že by ty lidi nespívali, že by hovořili, víte? A. Hovořit. Ano, no jistě. No, samozřejmě to. Moderní divadlo je moderní divadlo, že? Já jsem ten poslední, který by chtěl bránit pokroku. Ačkoliv opera bez hudby, že? Ale proč ne? Proč ne? Jo? Podívejte se. Stalo se něco? My to děláme hlavně kvůli srozumitelnosti, víte? Jo, jo. Protože vy to přeci víte. My pořád vedeme boj o diváka, že? Ano. A jestli my chceme ten boj vyhrát, musí nám divák v první řadě rozumět, ne? Ano. A nejenom v první řadě, ve druhý řadě, ve třetí, ve čtvrtý řadě, na balkóně, v parku. Všichni divák nám musí rozumět. Tak. To je podmínka divák. Já to svým hercům vštěpuju neustále, musí rozumět. No. Právě a ta hudba, ano? Ta nám tak nějak přehlušuje, víte? Jo. Takže kdybychom mohli prosit, víte? Dejte se do toho. Dejte, samozřejmě, tak děti, slyšeli jste, ne? No. Je to jasný, bez hudby, že? Na co hudba, na co hudba? No co hudba? Pěkně artikulovat, vyslovovat, zřetelně vyslovovat, jo? Držím palce, držím. Můžeme? Jo. Bez hudby. Bez hudby. Věrné milování. Věrné milování. Nepřeruší žádné zloby. Nepřeruší naléhání. Žádné zloby naléhání. Lásku jsme. A pak že to nejde. Výborně. Dobrý. Teď jsem například rozuměl každý slovo. No. Podívejte se, tak pojedeme dál, jo? Ano. Helejte se, tady zrovna koukám na text té úvodní sborové písně, jo? Ano. Ne. Takhle to nemůžeme nechat. Ale to je text, který zná každé malé děcko, to... Já nevím, jakýkoliv zásah do textu, to... Podívejte se, prostudoval jste si ten text opravdu důkladně? No jistě. Nic vám neuniklo? Já netuším, co by mě mělo uniknout. Já ten text znám, já ho znám i pospátku. Děcka dosvědčí, že? To... Proč bychom se netěšili? Proč bychom se netěšili, když nám... No jen pokračujte. Aha. Aha. Že byste si sám nakonec uvědomil, kdo nám dneska zdraví dá? No. Ano, lékaři. No samozřejmě. A vy byste chtěl tuhletu zásluhu připsat někomu jinému? Ne. No. Vy byste chtěl otřást důvěrou diváků v naše zdravotnictví? Ne. No. Ne. Teď si vzpomeňte vy sám, zrovna minulý týden, jak ano. Jste měl ten žlučníkový záchvat, ano. Že? Jel jste s ním snad do kostela? Ne, do kostela no. Ne. Do kostela ne, to ne. Kam? Na pohotovost. Na pohotovost. Tak no. To vidíte. A my musíme zobrazovat naší současnost. Tak. Současnost, víte? Tak se toho nebojte. Současnost. My se toho nebojíme, že? Děti, slyšeli jste, jo? Tak pojďte hezky. Vyslovat, artikulovat a současnost do toho zatáhnout. Současnost. A bez hudby. No pojďte, já se zeptám ještě, že jo? To nehoňte mě, jsem jak štvanec. Zákaz hudby trvá i nadále. Samozřejmě. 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 Jak jinak? Pochopitelně. No, šupli. Pojďte. Proč bychom se netěšili, proč bychom se netěšili, když nám Ústav národního zdraví dá, když nám Ústav národního zdraví dá. No, nejsou rozkošní a veselé to musíme, veselé, když nám Ústav národního zdraví něco dá. Helejte se, co budeme dělat s tou dekorací? To je jihočeská náves. Jihočeská náves, barokoselský barok, já, děti, dovolte, já jsem se sám chopil štětce tady, holub, to očko, to je moje práce. A vy se domníváte, že tohle to je ideální dekorace pro prodej nevěsty? No, já nevím, to přeci prodaná nevěsta se vždycky hrála na jihočeské návsi. Jenomže doba se změnila. Mrško. Víte? Doba se nám změnila, on se nám celý ten problém tak nějak jaksi přesunul z vesnice do města, víte? Aha. Za tu dobu se to jaksi, takže jihočeská náves to rozhodně ne. Helejte se, celý to budeme hrát v recepci mezinárodního hotelu, jo? Dejte nám sem hotel, prosím pěkně, není náves to, pryč. Není to mnoho? Ne, uvidíte, to bude dobrý, to zesoučasníme trošičku. Tak, děvče sem, děvče se nám zatím posadí tady do snack baru. Ano, posaďte děvče tady, tak.
oblékneme. Kde máme kostýmeček současný, prosím pěkně? Kde máme nějakou tady... Kostýmeček, není tady kostýmeček, tak, hezky. No, oblékneme do kůže naší nevěstu, tak. No, vida. A už je to trošičku něco jiného, že? Ano, no. Tak, uvolnit se hezky, posadit do snackbaru, vyzývavě, nožičku přes nožičku, tak, no. Jo, čepec. Čepec, ano. Tak, ano. Ano. A trošku vyzývavej kukuč, tak by to chtěl. Ano, mohla by kouřit třeba, že? Tak, cigárku, tak, ano. Ne, já nekouřím. No to nevadí, to pak vychytáme tyhle blechy. Ano. Helejte se, a my si zatím sjedeme ten duet toho dohazovače s tím bavorským turistou, ano? Já jsem dneska nějak, s jakým turistou? Bavorsky. Ten totiž projeví vážný zájem o koupi nevěsty, víte? Aha, ale to byl vždycky jihočeský chasník, jeník, to byl vždycky jeník chasník. Prosím vás, chasník. A jak by chtěl jihočeský chasník jeník asi kupovat? Na doplňkovou půjčku? Znáte vůbec průměrné platy jihočeských chasníků? Si to uvědomte, no. Takže... Bavorský turista, to jasný, a ten recepční v tom hotelu se s tou nabídkou obrátí rovnou na toho turistu, jo? Jaký recepční? No přeci nemůžeme škrtnout Ari dohazovače Kecala, to... Ne, škuli, že to je moje parádní role, to... Víte, když jsme u těch parádních rolí, ano. Tak víte, která role se mi jeví jako opravdu parádní? Ano. Tady slečna Tamáda. Tak. Ale... Já nejsem Tamáda, já jsem Mařenka. Ale teď tady v textu jasně čtu, znám jednu dívku Tamádu. To není možné. Kdo to vydal? Jo, pardon, to bude nedoklepnutý text Tamádukáty. Tamádukáty, Tamádukáty. Tamádukáty? Ano. To je takový, když tak třeba Katy, ne? Nebo Kate. No, to zní exoticky, jak ve snackbaru nám tam dřepí Tamáda Kate. Ne, ne, je to veselé, ale není to přesné. Tamáduka ty, jakože je má. Jo, jakože je má. No. Jo, aha. Takže dohazovač už začal s podrobným popisem děvčete. A vidíte, že tu čutru zdává ten šmrnc správnej. Jo. Šťávu to má, tak pokračujte. No, pak je tam ještě achalupu dostane od táty, ale že? To bych tam netahal. To pryč. Tím bavorskýho turistu nevoslním. Ne. Já bych se držel hlavně toho, že je má. Na tom bych tak jako stavěl, jo. Je tam ještě ta zmínka o kůzlátkách, telátkách a nové almaře. Ne, další děvčata už bych tam netahal. Ano, ona stačí naše Mařka, že? Mařka stačí, jo. Tak, Mařenko, posaď se, prosím tě, jo, sedíš. Sedíme teď ve snackbaru, že? Ano. Přichází bavorský turista, Hans, že? No, Chris Kott. No, to musí pozdravit, že? Teď já jako... Meine Name ist Kecal, ja? Meine Name ist Kecal, ein Kecal buntes, ja? Sehr schön, wirklich guten Tag, ja? Bezulbin, že? Bezulbin. A jo. Jo. Bezulbin. Znám jednu dívku, ta má dva platy, Zná jednu dívku, ta má dva platy, Asíru dostane od táty. Asíru dostane od táty. Ústevní byt a hezké dlátko, dvě ty věci, krásné silátko. Úspory má a nové video. Bylo něco, to by bylo něco, něco kůznar. No to by bylo něco, něco, no to by bylo něco, něco, no to by bylo něco, něco, no to by bylo něco. My jsme se tak porozlíželi a zjistili jsme, že tady dosud chybí instituce, která by tak nějak systematicky dohlížela na kvalitativní ukazatele našich herců. Proto jsme si to vzali do vlastních rukou a založili jsme novinku. A ta novinka se jmenuje Středisko vrcholového herectví. Počítač nám vytipoval první frekventanty a dovolte, abych vám je teď představil. Jsou to herci Jiří Sovák a Josef Dvořák.
Asi se ptáte, jaký to má smysl. No, je třeba si uvědomit, že řada starších a pokročilých herců nám zapomíná základy, které se nám mládí naučila. Já jenom k tím základům ještě... To občerstvení, pardon, to je pro nás připravený? Berte samozřejmě, my nezapomínáme ani na zásady správné výživy. To je švestkový kompot. Berte si. Přátelé, asi si teď řeknete, že se jedná o herce, kterým zdánlivě nelze v jejich herecké práci nic vytknout. Jenomže my jsme je nachytali na švestkách. No, tak dáme se do práce. Dáme se do práce, tak třeba vy, pojďte, to je jedno. Tak. Čeveče, vy si asi možná ještě vzpomenete, že základem herecký práce je etída. To je herecká zkratka, etída. No, a tohle my tady teďka budeme přeskušovat. Takže kdybyste nám tady předvedl takovou etídu, třeba ranní vstávání. No, hrajte. Ranní vstávání? Čí? To je jedno. Ranní vstávání kohokoliv, třeba ranní vstávání anglického krále, nebo no, nějakého... Stačí. Říkáte anglický král? Ano. Prosím. Člověče, řekli jsme vstávání, ne spaní. Kruci, ty jsou dneska ostrý. Anglický král, pokud prosím pěkně mám informace, tak nestává nikdy sám, prosím pěkně. Toho budí komorník, v nejlepším případě tedy komorná. Tak to vidíte, no. Pardon, ale já bych jenom... Nechci rušit etídu, ale kdyby se dostavila komorná, já bych také rád ulehl. Prosím vás, nechte toho. Helejte se, jde nám hlavně o tu etídu, jo? Tak pozor, jako budík, crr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 
Ne cigaretu! Budíka zamáčknou! Ale poslyšte, jak bych hrál anglického krále, tak ho vždycky vidím z toho negativního hlediska jeho vlastnosti. Víte, já tady vlastně hraju takového zhýralce, který se probouzí po probouřené a rozbouřené noci. Chápete, zhýralce, který... Ano, umíme si to živě představit, jo. Helejte se, radši přistupte k rannímu oblékání, to bude jistější, jo? Tak to už je jednodušší. Pepičku, půjč mi drobný. Děkuju. Prosím. Člověče, co to děláte? Právě jsem si nasadil korunu. Výborná je týra, teda to dejte. No. No, sedněte si. Helejte se, to bylo opravdu výborný, ale nic moc. Máte vy vůbec nějaký herecký vzdělání? Třeba damu? Nemám damu. Ani jamu? Ani jamu. Nechte si svoje poznámky. Pardon. Nechte si svoje poznámky. Znáte to, kdo jinému? Jamu kopá. Pojďte, jste na řadě. Jste na řadě. Helejte se, vy nám teďka Dvořák, co byste nám tady... Vy nám teď tady prokážete, to je u herců totiž strašně důležitý, prokážete svoje morálně volní vlastnosti. Prokažte. Jo, to můžu, to. Jo. Já jsem v poslední době poněkud morálně volnější, tak... Nechte si to. Hrajte. Situace. Ano. Hrajete Sirána. Tak. Jo? Hraju Sirána. Ale kolikrát i večery. A kolikrát si hraju večery, radši než rána.
To je sice hezký, no ale hrajte toho si ráno. To je sice vtipné, víte, ale my si v našem středisku vrcholového herectví na legraci moc nepotrpíme, víte? Ne. Hrajete Sirána a svůj širák odhazujete vdál. Proveďte! Provedu! Brk mě znervozňuje. Svůj širák odhazuji vdál. Jo, tak. A o to jde. Jo, to je ta situace. Jo. Ne, ne, pozor, přestat, jo. Teď nám jde o to, jak se teď zachováte, jo? Helejte se, vy jste právě svůj širák odhodil vdál. No, chtěli jste, no, jo. Jenomže širák, jaksi erární, jo? Vy jste hodil mezi diváky širák erární, neboli ze státních peněz kupovaný, neboli širák nás všech, jo? My všichni jsme vám tak nějak svěřili širák, náš společný, a my jsme vám umožnili, abyste hrál Sirána. Jo, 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 jo. Jo, jo, já chápu. A mým úkolem je teď. Ano, hereckými prostředky ovšem. Hereckými prostředky. Dostat ten širák zpátky. Jo, to je situace. To je situace. Tak, hrajte. To je situace. To je... Provedu. Nevím, kde je, moje. Svůj širák odhodil jsem vdál, leč nebyl můj, byl náš erární, všichni jsme na něj pracovali a potřebuju ho zpátky. A tak prosím vás, dajte mi ten širák. Přeci dneska už si může širák každý koupit za svý peníze, je? Dneska už nemusíme chodit do divadla čekat, až na nás odněkud přiletí širák. Nevracej. Hraj to zevnitř. Já to začnu rád zevnitř. To, přátelé, mě nezá... Já jsem svůj širák odhodil vdál a vy riskujete. Já skutečně já můžu začít jako... Já přitvrdím. Já nasadím nejtěžší kalibr. Já se znám dokonce osobně s majorem Zemanem. Začne vyšetřování. Neculte se. Navolte širák. My vás probereme jednou po druhým. A nebude to... Hejte, já jak vás tak pozoruju vzadu, kdyby tam prokurátor hodil 20 let, jak si to rozeberete, ani nemrknete. No dobře. Tak jsme si zatleskali, ale vrátíme si širáky. Ty mě vyhodí z práce, prosím vás. Pro ztrátu důvěry a pro ztrátu širáku. Pro boha, vrajte mi ten širák někdo. O, děkuju. Děkuju. To už je jiná etída. Zrovna jsem se rozehrál. No. To vím. To by se ti... To by se vám líbilo. No, helejte se, tak nic moc zatím. Že jo, komise? Co? Nic moc. Ale až do teďka to bylo lehký. Víte? Teďka přistoupíme ke třetímu bodu naší takový tý herecký zkoušky. A teď bude vaším úkolem kolektivní souhra. Jo? Vy nám teď předvedete tady na scéně, jak ctíte navzájem partnera, jak umíte navzájem se doplňovat, jo? Ano, ano. Tak, připravte se a budete nám tady hrát... Co nám budou hrát? Mušketýry. Tři mušketýry, tak. No jo, ale... Vždyť jsme jenom dva. Nevadí to? Jste tři mušketýři plus minus. Jo. Jiná. Má pravdu, původně ty jste měli čtyři, byli taky čtyři. Čtyři, no, byli. Takže proč nemůžeme mít dva? No, ano. Tak, ano. Situace. Jste tři mušketýři a čekáte na čtvrtého. Pardon, já nechci být šťoura, ale jsme dva mušketýři a čekáme na třetího. Na čtvrtého. Protože čtvrtého se bere. To je jednoduchý jak facku. Vy jste dva. Dneska máme třetího a čtvrtého se bere. To je zápletka! To je, pane, zápletka! To by nevymyslel ani Dumas! Dumas? Dumam. Na čím? Na čím? Který jsem já? Aha, který... Který jsme kdo? Kdo? Portos Athos. Portos Athos. Portos... A kdo? Athos. A ten tos, co je to zač?
to budu já. To budu já, určitě, že? A? TOS, to je zkrátka. Továrna na obrábící stroje. TOS, no to jsem já. To, teda já jsem obchodní náměstek. A to je výborné. To jsme vlastně kolegové, protože já jsem Portos, portugalská továrna na obrábící. Ale no. Je to možný, pane kolego, takový setkání? Hlejte, my bychom mohli začít obchodovat. Spolu? No. Prosím vás, pozor, já jsem totiž devizový Portos. Všem vy byste chtěl se mnou obchodovat. S čím? Příkladně vy jste obráběcí, já jsem obráběcí. Počkejte, vy vůbec netušíte, že D'Artagnan pracuje na zahraničním obchodě. No, my bychom mohli zainteresovat. My bychom ten kšeft mohli rozdělit na tři díly. Sakra, to je chytrý, až je to skoro český. Že jo. To znamená, kdyby to náhodou prasklo, D'Artagnan bude sedět za nás. A my schrábneme jeho díl. Protože jeden za všechny. Všichni za jednoho. Já se omlouvám, že jdu pozdě. Tramvaje už zase jezdí jinak. Režisér tu ještě nebyl? Nejste vy náhodou režisér? Ne. Promiňte, to nebylo míněno urážlivě to. Pardon, já se omlouvám, přátelé. Já mám takovou banální výmluvu, ale v metru hořelo. Já za to napřed oheň, pak voda. Člověk nedostane do práce vůbec. Je, dobrý večer. Dobrý večer. Mistře. Prosím? Mistře. No, na to slyším. Ano. A co vy tady? No, televize si mě vyžádala. Jo. Koncesionáři se jim bouří. Já to chápu, víte, to je 100 000 dopisů dochází do televize, že tam jsem málo vidět, že jsem málo kdy na obrazovce. Jo. Jo, no to je pochopitelný nakonec, ne? Já vám řeknu, jak si jednou lidi herce zamilujou, opravdu, víte, když ho mají rádi, to je peklo. Peklo! Počkejte, jestli vás to jednou potká. A jo, no to... Já si rád počkám, no, jo. Zvlášť, když to herce potká v těle letech. To já budu za 30 let slavnej. Víte, že já jsem na vás fanda? Ne. Jo. Ne. No jo! Jo? No, lidi tak se... jo nebo ne? Jo! Jo! Lidi se diví, já jsem na vás fanda. Jo. Jak vidím vaše jméno na plakátech, tak jsem... Ale. Počkejte, vy se jmenujete... Moment. Klid. Teď mě to vypadlo takhle. Takový slavný, známý jméno, no. No. To jméno je slavnější než vy. Dvořák, mistře. Dvořák, no samozřejmě Dvořák. Já vám povím, to, jak děláte s Bohdalou, to televariete. To má krásný fleky. Ale počkejte, ne, mistře, ne. Výborný. Počkejte, to je jiný Dvořák, to je Vladimír. A teď já už blbnu. No. Samozřejmě, to je Vladimír. No. To je samozřejmě. To je Vladimír. No. Nejste vy ten televizní hlasatel? To je Dvořáčková. Mistře, neplejte se, já jsem Dvořák. Promiňte, to je jasný, vy jste Dvořák. K. Ano. To je naprosto jasný. Nebyl byste někdy v Americe? To byl Antonín. Ne. Že byste ho tam potkal? Ne. Já už jsem nejel. Mně prošel pas. Tak si ho nechte prodloužit. Prosím? No, nechte si ho prodloužit. Jednak to není zapotřebí. A za druhé, v mém věku, to už nestojí za to. Počkejte, ale... až vás to jednou potkám. No jo, co by nestálo, prosím vás. V mém věku to už nestojí za to. Čoče, vy se mnou mluvíte jako sexuolog. No. Jak se to jmenujete? No Dvořák. No. Jako byste Kopecký, já jsem Dvořák. Ano, ale já bych prosil celé. Ano, kdyby to mohlo být celé.
Jo, pardon. Se vší pardon. Jo, no jistě, no. Jako já jsem Josef Dvořák, vy jste Miloš Kopecký. Tak jsem. A to jako myslíte, že je celé? Vy nevíte, co mě bylo přidáno? Vy jste dostal přidáno zase? No, to je potom pochopitelný, že na mě nic nezbyde. Tak... Vy nevíte, co k mému jménu neodmyslitelně patří? No. Člověče, čtete vůbec noviny? Člověče, víte vy vůbec, co se děje v naší kultuře? Vážený pane, já jednou budu součástí učebních osnov. Ano, vaše děti ze mě budou zkoušený, to vám říkám já. Chudím. Kopecký to jednou bude kapitola v dějepisu. Kde jsem se narodil, jak jsem žil. To se bude zveřejňovat? To je příšerný. No to já snad děti vůbec nepustím do školy. No to bude upravené pro dějepis, pochopitě. Jo, tak. Tam se konečně dočtu, jak jsem měl žít. Aha. Jak jsem naštěstí nežil. Jo? No jak říkám, vaše děti mě budou studovat. Pane, já vám říkám, já jednou budu maturitní otázka. Hele, myslíte, že bych měl být spíš ústní nebo písemná? Ústní. Ústní, proč? Ústní. Proč? Vy budete dobře okecat. Pozor, pozor, tam budou fakta. Až takhle daleko půjdou? No, vemte si jenom ty role, těch rolí, těch nezapomenutelných rolí, že jo? Znáte vy třeba mýho Richarda III? Vašeho Richarda? Jo? No? Jo! No, Richarda! No, a co jste myslel? No ne, jen tak jsem v hlavě tápal. No to je obrovský. Co? To je geniální. To hrajete perfektně. Co? No to je... To je síla. No to, je. To je prďafon. No jo, to je prďafon. Já vůbec netušil, že umíte tak dobře anglicky. To byl Olivier. A byl dobrý. Jo. Jo. To byl Laurence Olivier. Já to hraju na divadle, víte? No. Na jakým? Vy neznáte divadlo na Vinohradech? Znám. No. Jo, jo. To je moje zamilované divadlo. Moje taky. No. No. Já tam chodím. Jak musím, tak tam jdu. Jo, jo, jo. No to je Vinohrady, no. To já miluju, no. Špejbl, Hurvínek. Já. Jestli dovolíte, to je naproti. Na Vinohradech jsou dvě divadla v jedné ulici. Hračte, rozumíte? Ano. V jednom tom divadle hrají dřevění herci, jo? A v tom druhém hrají... Špejbl a Hurvínek. No, když jsem vám to říkal, ale před chvilkou ne. A vy opravdu neznáte mýho Richarda III? Ano, tak to já jsem jenom tak špásoval. No, aby bylo lekračno. Dobře, jo. Perfekt. Že jo? To je herecký koncert. No, já si taky myslím, že? A když to geniální, si říkám? Jo. Když to uvážíte, podívejte se, já to hraju, jo? Ten chlap přitom je pajdavej, hrbatej, vošklivej, šernej, šernej. On je to svým způsobem, co si budeme povídat. Vlastně, ona je to obluda, napůl obluda. To je skřet, skřet. No, a já to hraju. No jo, no. Že vás nelíčej. To mi nejde do hlavy, ona je to historická hra, vy to hrajete jako civil. Vy můžete jít po ulici a rovnou minout maskérnu a rovnou na jeviště. Nebo ta závěrečná scéna, mistře. Ta závěrečná, no jak tam hrajete ty šachy. Vesilo. Já tam žádný šachy nehraju. Ale tam se šachy nehrají. Hrajou. Znáte to? No to víte, že hruč tu dokonce, ne? I tuhle? No, když dostanu text, přečtu si svůj text, nečtu to, co říká druhý, abych se nerozptiloval. Jo, takto vy to máte rozdělené. No. Ale upamatujte se, tam přeci hrajete šachy, jak tam, když na konci v závěru té hry dáváte něco za koně. Nabízíte něco za koně. Víte, že ani nevím, jestli jste tu partii vyhrál nebo prohrál? Já už jsem potom před konci upaloval k šatně, protože jsem zjistil, že o půlce tam byl narváno. Ale musím vám říct upřímně, od srdce,
Jak se tak na vás koukám, vy nejste tak úplně špatný herec. Ne. Ne, to jsou pomluvy všechno. Pro vás nejsou holky ty správné role, si vždycky říkám, pač jinak to není možný, jo? Za to pro vás je jich hodně a všechny najednou brdo, víte? No, v tom bohužel máte pravdu. To jo. Pro mě je. Intrikán, dívkař, karbaník, jo, továrník, nejlépe všechno najednou. Na to jsem jim dobrý. Ale že pod tou skořápkou, ošklivou skořápkou, že tam tluče srdéčko, jo? Srdéčko, ten poklad v hrudi, srdéčko abstinenta, téměř panice. Mluvíte o sobě? Srdéčko dobráka, dobráka, který by kuřátku neublížil. Biftek! Je pardon, to je... Profesionální deformace. To, že jsem v podstatě měkký srdce buší hloupej Honza český, to nikdo neví. Já taky od jistý doby ty role přímo vařím. Jo, až se kouří z toho. Až se z toho kouří. Jo. Ale taky... Já když si uvědomuji, nikdo si nedá práci s tím, aby za mnou přišel a nabídnul mi roli mladýho, krásnýho prince. Poněvadž jsou líní, nemají fantazii, nechtějí riskovat, to rozumíte, vy si nerozumíte. Co já bych dal za kozinu? Co? Kozino! Ty kluku sladká! Ty rebele jeden! Kde se tady bereš? Stříčku lomikare! A svíčku, lobikare! No to jsem rád, že tě vidím, že se ukážeš. Přišel jsi sám? Schody. Já se neptám kudy, ale s kým. Po schodech schody. No, tak pojď, odlož si. Jo. Jsem kabátek. Jako? No, já tě pověsím, Ano. No, ale my jsme se neviděli, co, to už je nějaký pátek, že jo? Stříčku, rok haden. No, Birklich. Jak? Jak jsme se sázeli, kdo víc vypije, no, co? Jak jsi na mě halekal, co jsi na mě halekal? Hinsa hukáže, kdo z nás? No jo. Taky jsem to termínoval. Ha, do roka, ha, do dne. Že by jsme to znovu nalili? Nejde, stříčku. Proč? Už ne. Co pak je? Musím pryč. Kam chcete jít, kolego? Za chody. Za chody. To je na konci chodby. Je tam panáček malý. Děkuju. Už běžím, stříčku. Už běžím. Jo, vy jste tady, tak to pozor, to jste si spletli studio. Děkuju. To jste špatně. Na vás čekají ve vedlejším studiu. A co se tam natáčí? No tam se natáčí česká verze Tarzana. Tarzan! No, konečně role pro mě. No, ale co budu hrát já? Víte, co je v Tarzanovi opic? Výborně. Pohyb horší, ale jinak výborně. Víte, pane choreograf, ano? Ona je ta písnička lyrická a my jsme si mysleli, že by divák uvítal, ano? Kdyby byla umocněna tancem. To se přece dělá v televizi, že balet vylepší nějakou písničku. Ještě. Abyste tomu rozuměl, takhle, on tady kolega není příliš pohybově nadaný. Víte, tak jsme si mysleli, že vaše děvčata by dodala té písničce ten potřebný výraz, tu lyričnost a něhu. Já rozumím, tady člověk je zpěvák, že? Ano. Avšak pohybové dřevo, čili nic nového pop music. A balet, aby si to asi vše odskákal. Asi tak. Jste upřímnej, děkuji, bude se vám dobře pracovat. Děvčata, pojďte. Šup, děvčátka, pojďte na plac, dáme se do toho. Tak, přiběhnu korostvičky, nožičky, bolej. Jo, pardon, o čem je ta píseň? No, on je to takový monolog staré boty, ano? Semišky, která se najednou ocitla na smetišti. Dá se vůbec jako tancem vyjádřit smetiště? No, tak tancem se dá vyjádřit, příteli, všechno, všem. Momentálně si nespomínám, že by klasický balet disponoval výrazovými prostředky pro smetiště. To je sapristi, to je úkol, to je smetiště, to je pro choreografa, tak říkajíc, pole neorané. To je samé odpadky všude, že? A ovšem, to je nápad.
To je nápad za milion, děvčata, připravte se, prosím vás, a drobonkými krůčky, jo, jak my říkáme, bury, že? My přicupitáte, tady budete odpadávat postupně a tím znázorníme odpadky. Pojďte, pojďte, dáme se do toho. Ano, drobuč, ano, drobučky, ano, tady padá. Ano, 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 staré hrnce, ano. A máme balení smetiště. Teď je taky o tom, mistře, aby byla odlišena ta semiška od těch ostatních odpadků, protože o ní ta písnička vlastně je. To je správná připomínka, děkuji, děkuji. Aničko, pojď prosím tě, budeš tančit starou semišku. Mistře, ale Anička mě na to přijde moc mladá. To má být stará, rozšmajdaná bota. Ale no, prosím vás, kde já vám seženu teď starou, rozšmajdanou baletku? Aničko, nic si neslyšela, jo? Prosím tě, buď tak laskavá a pokus se připajdat, jo? Je to sice proti našemu cítění, ale připajdej, když si to páni umělci přejí. Připajdej, ano, hudba, ano. Ale ne tak lehce, jsi stará, jsi opotřebovaná, jo? Už jsi se v životě hodně našlapala. Ta bota z toho musí být cítit. No, já myslím, že tak daleko jít zase nemusíme. Ale ne, jen mě nechte pracovat, to chce výraz, do očí to dostat výraz. Ano, lidi musí mít pocit, že tě znají, že tě viděli. Lidi musí mít pocit, že tě znají jako svý boty. No. Tam je ovšem taky místo, kde ta semiška vzpomíná na to, když byla ještě nová, neprošlápnutá. Aha. No jo, to je pravda, to s jednou starou polobotkou to bychom dlouho nevydrželi. To. Ono by to chtělo na ten balet něco do kontrastu, něco, co by, po čem by ta semiška mohla pokukovat a co by mohla platonicky milovat, že? Jo. Co ale? Helejte, kartáč na boty. Ano. To je perfektní nápad. Že to je tak perfektní nápad, že se divím, že to nenapadlo mě. Ovšem, no jo, ale pánská část souboru má volno, takže kdo by kartáč, víte co, pojďte ke mně. Já? Ano, pojďte, já mám nápad. Šup, předskočte. Vy budete tančit kartáč. Já? No jistě, štětinky už máte, podívejte. Počkejte, ale já jsem balet nikdy nedělal. Já vožu i valčí. Ale prosím vás, boty jste si někdy čistil, ne? No tak zkušenosti máte. Tak si představte, vžijte se do toho, že jste kartáč. Kartáč. No, už to máte? Nevadí, když bude kartáč trošičku od hnědýho krému? Ale ne, na smetišti se to unese, to je dobrý. Hudba. Tak, a děvčata pomaly odpadky stávají. Ano, přijíždí kontejner. Perfektní, polobotka a kartáčkní. Polobotka se na ně dívá. Kartáč otáčí, ano. Ano, promenád, perfektní. Člověče, no ale teď ladnými pohyby dává najevo své city. Ladně, pracujte tím tělem, dělejte s tím něco. Proč se na ní tak pračíte na tu semišku? Víte, já jsem si vzpomněl, že on se semiš strašně špatně čistí. Ale no tak. Mistře, aby se nám to nedostalo někam úplně jinam. Jak? No, nenápadné baletní stvárnění to ano, no. Ale například kartáč se v té písničce vůbec nevyskytuje. No, ale prosím vás, nehovořte mi do mé práce. Nehovořte mi do choreografie, to bychom nebyli přátelé. Podívejte, každý děláme své. Vy děláte tady, já pracuju tady. Nebýt mého baletu, tak tím vašim písničkám lidé vůbec nerozumí. Kdybyste viděli, kolik já písní už takto zprostředkoval široké veřejnosti. No, jen si vzpomeňte třeba tu písničku, jak má děvčata tančila letadýlka v té písni o letadlech. No, vzpomeňte si. Výrazná choreografie. Děvčata, uděláme bombardovací peruť a letíme. Šup. No, vzpomínejte. Slavný číslo. Píseň o letadle. Podívejte. Dvě malá křídla tu nejsou. No, perfektní, co?